A warm welcome. Srdečně vítám všechny hosty na této výroční tiskové konferenci Škoda Auto a v tomto krásném prostoru v Mladé Boleslavi. Chtěl bych také přivítat veškeré lidi, kteří nás sledují live stream na Škoda Storyboard, na Twitteru a také na dalších kanálech, multimediálních i sociálních kanálech. Než začneme, chtěl bych vás informovat o tlumočení, které je vám k dispozici. Hovořit se bude česky a německy. Tlumočit se bude na prvním kanálu do češtiny, na druhém kanálu do němčiny, na třetím kanálu do angličtiny, na čtvrtém kanálu do ruštiny a na pátém kanálu do čínštiny. Nyní začnu hovořit německy. Dámy a pánové, milí kolegové, předtím, než přejdeme k agendě dnešní výroční tiskové konference, rád bych vám představil čtyři vozidla, která jsme zde pro vás dnes připravili. Zde máme zaprvé nejmladšího člena naší SUV rodiny, je to Škoda Kamiq, kterou jsme představili před několika týdny v Ženevě. Oficiálně bude uveden na trh na podzim. Na druhé straně vidíte Škodu Skálu, jedná se o nový kompaktní model, který se bude postupně uvádět na trh na celém světě od dubna. A pak zde máme jednu zvláštnost, máme zde nejen čtyři vozidla, ale také koncept v oblasti mikromobility. Jedná se o Clement, který jsme představovali také v Ženevě. Velmi nás těší, že vám můžeme tento projekt ukázat zde i dnes. A když se podíváte přes levé rameno, najdete aktuální verzi Octavia RS a vedle ní vůbec první Octavii. Náš bestseller slaví v letošním roce 60. narozeniny a dobrá narozeninová oslava potřebuje i správnou lokaci. A proto jsme tento model umístili přímo u Karlova mostu. Je to krásný fotomotiv, si myslím, zejména vzhledem k tomu, že zde chybí obvyklé davy turistů. Ale nyní se dostáváme k vlastnímu důvodu, proč jsme se zde dnes sešli. Jedná se o finanční výsledky roku 2018, které vám chceme prezentovat a zároveň chceme nahlédnout do toho, co nás čeká v budoucnu. Proslovy přednese předseda představenstva Bernard Mayer, člen představenstva odpovědný za finance Klaus-Dieter Schürmann a člen představenstva za personální otázky Bohdan Vojnar. Samozřejmě poté budete mít dostatek času na otázky a po skončení oficiální části vám budeme k dispozici na jednotlivé rozhovory. Než začneme, rád bych vám představil ještě dva hosty. Jednak je mezi námi Alain Favé, člen představenstva za prodej a marketing, a Jaroslav Povšík, předseda našeho sociálního partnera Kovo. A nyní předávám slovo předsedovi představenstva panu Bernardu Mayerovi. Dobrý den, dámy a pánové, good morning, ladies and gentlemen, guten Morgen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Dobré ráno, dámy a pánové. Herzlich willkommen zur Jahrespressekonferenz von Škoda hier in Mladé Boleslavi. Škoda Auto zde v Mladé Boleslavi. Ich freue mich, Sie heute über die Bilanz von 2018 zu informieren und gleichzeitig gemeinsam mit Ihnen nach. Spolu s vámi budu moci pohlédnout dopředu na to, co plánujeme v rámci naší strategie 2025 v příštích měsících a letech. Pro značku Škoda byl rok 2018 vysloveně dobrý rok. Mnohého jsme dosáhli, mnohým jsme pohnuli. Více než 39 tisíc zaměstnanců Škody odvedlo týmový výkon a přistupovalo k práci s velkým nadšením a angažovaností. Za to bych jim chtěl na tomto místě srdečně poděkovat. Mé poděkování patří všem kolegům. Naše produkty se na celém světě setkávají s výbornou odezvou a přijali jsme řadu strategických rozhodnutí, která dlouhodobě Škodu posílí. Rok 2018 nám ale také ukázal, že transformační proces v automobilovém průmyslu nabírá výrazně na rychlosti. Kromě toho hrají roli také geopolitické a ekonomické výzvy, jako jsou obchodní spory mezi USA a Čínou, či také Brexit. V tomto náročném prostředí Škoda přesto obstála.
Než se dostanu k nejdůležitějším ukazatelům, krátce několik vysvětlivek. Výroční zpráva byla vypracována pro společnost Škoda Auto AS, kterou vidíte zde na levé straně. Je zpracována podle českých standardů IFRS a hodnoty jsou uvedeny v korunách. Následující vyjádření, která budu pronášet já nebo mý kolegové z představenstva, se budou stahovat ke konsolidované skupině Škoda Auto, jejíž ukazatele zveřejnil i koncern Volkswagen. Zde je vidíte na pravé straně. Tam jsou konsolidované rozvahy a výsledovky nejdůležitějších zahraničních společností a majetkových účastí. Zde platí koncernový bilanční standard dle IFRS a hodnoty jsou uvedeny v eurech. A nyní již ke konkrétním ukazatelům. Se zhruba 1 253 700 prodanými vozy na celém světě, skupina Škoda Auto zvýšila své dodávky zákazníkům ve srovnání s předchozím rokem o 4,4% a tím dosáhla nové rekordní hodnoty. Náš podíl na trhu EU5, včetně České republiky, se oproti předchozímu roku zvýšil o 3,8%. Tržby společnosti vzrostly o 4,4% na 17,29 miliard eur, což je nejlepší výsledek v dosavadní historii společnosti. A operativní výsledek je nadále na vysoké úrovni, konkrétně činí 1,377 miliard eur. Dámy a pánové, čísla ukazují, že Škoda je silná po operativní stránce a stojí na stabilních finančních základech. Tím vytváříme důležité předpoklady k tomu, abychom zvládli miliardové investice do technologií budoucnosti, jako je e-mobilita a digitalizace. Jak se v uplynulém roce vyvíjely celkové trhy, na kterých Škoda působí? V západní Evropě dodávky nových vozů oproti předchozímu roku mírně poklesly o 0,7% na 14,25 milionů vozidel. Ve střední Evropě bylo dodáno 1,18 milionů vozidel, jedná se o nárůst o 7,5%. Východní Evropa zažívá výrazný růst o 14,8% na 538 tisíc vozidel. V Rusku vzrostl celkový trh o 14,1% na 1,68 milionu vozidel a v Číně došlo k poklesu počtu dodaných vozů o 4,8% na 22,7 milionu vozidel. Indie oproti tomu zaznamenala růst o 7,5% na 3,3 milionu vozidel. A nyní se dostáváme k otázce, jaké byly výsledky Škody na těchto trzích. Jak se dařilo nám? A zde vidíme jednotlivé trhy. V západní Evropě došlo k nárůstu počtu dodaných našich vozů zákazníkům o 1,8% na 486 400 vozidel. Celkově můžeme říci, že Německo zůstává naším druhým nejsilnějším jednotlivým trhem. Bylo zde dodáno 176 600 vozidel a to představovalo nárůst 1,9%. Zůstáváme importérem číslo 1 a upevňujeme naši pozici mezi renomovanými automobilkami. V řadě západoevropských zemí Škoda dosáhla dvojciferného růstu. Ve Francii 17,5%, ve Španělsku 11,5%, v Nizozemsku 11,6% a v Řecku 17,6%. Ve střední Evropě si Škoda polepšila o 2,8% na 212 900 vozů. Na domácím českém trhu jsme zákazníkům dodali celkem 93 600 vozů, což představuje lehký pokles o 1,5%. Přesto se nám podařilo zlepšit podíl na trhu v České republice ve srovnání s předchozím rokem. V Polsku jsme zaznamenali nárůst o 6,7% a silný vývoj jsme zaznamenali i ve Slovensku, Maďarsku,
Slovinsku či Chorvatsku. Ve východní Evropě bez Ruska jsme v rámci celého roku rovněž dosáhli výrazného růstu o 11,5% na 46 100 vozů. Mimořádně pozitivně se vyvíjely Rumunsko, Bulharsko, Bosna a Kazachstán. V Rusku jsme si výrazně polepšili, jednalo se o 81 500 dodaných vozů, což odpovídá nárůstu o 30,7%. V Číně jsme navzdory celkovému trendu na trhu zvýšili dodávky zákazníkům na 341 000 vozů, což představuje nárůst o 4,9%. Tím je tento trh i nadále nejsilnějším odbytištěm značky Škoda. Pro nás je to mimořádný úspěch, protože Škoda začala výrazně posilovat povědomí o značce v Číně až v roce 2016. Mimo jiné tím, že teprve od roku 2016 jsme v Číně vnímáni a prezentováni jako samostatná značka. V Indii jsme zaznamenali lehký nárůst a překonali jsme úspěch z předchozího roku, přičemž jsme dodali 17 200 vozů. A nyní pohled na jednotlivé modely značky Škoda. Citygo oproti běžnému trendu životního cyklu vozů v uplynulém roce posílil. Dodávky vzrostly o 5,5% na 39 200 vozů. V tomto roce pak představíme první plně elektrifikovanou verzi Citygo. Jedná se o perfektní elektromobil do města, který má obstojný dojezd 300 kilometrů. V březnu 2018 jsme prezentovali na ženevském autosalonu novou Fabii. Vzhledem k tomu, že bude představen nový model, dodávky v uplynulém roce poklesly o 7,6% na 190 000 vozů. Ale odbyt opět roste od okamžiku, kdy byl představen nový model. I počty dodaných vozů značky Rapid lehce poklesly. Produkce byla ukončena v prosinci uplynulého roku, ale v rámci naší strategie bylo rozhodnuto pokračovat v prodeji tohoto vozu v Číně a v Rusku. Pokud jde o nový Scala, v roce 2018 jsme ještě nedodávali tento vůz zákazníkům, přesto se jedná o jeden z nejdůležitějších modelů, které jsme představili v uplynulém roce. Na začátku prosince se konala světová premiéra v Tel Avivu. Dynamická prezentace pak začne za několik málo dní v Chorvatsku. Tento vůz byl zcela nově vyvinut. Jedná se pro nás o opravdový milník. Tento vůz udává ve své třídě tón, pokud jde o design, konektivitu a bezpečnost. A myslím si, že vypadá opravdu dobře. Octavia nadále zůstává nejprodávanějším modelem Škody. V roce 2018 jsme dodali 388 200 vozů. Octavia se tak i v sedmém roce po uvedení na trh pohybuje na vysoké úrovni. A přesně u příležitosti 60. narozenin tohoto modelu máme ještě také velké plány. Pokud jde o naši vlajkovou loď Superb, zde jsme dodali 138 100 jednotek, to odpovídá poklesu o 8,5%. Musíme ale říci, že negativní tendenci zaznamenává celý segment, protože zákazníci upřednostňují vozy typu SUV. Náš pokles je ovšem nižší než pokles celého segmentu. To znamená, že se nám podařilo získat určitý podíl. Aktivně na tuto situaci reagujeme a ještě v tomto roce uvedeme na trh přepracovanou verzi. Kromě toho připravujeme elektrifikovanou verzi a Superb se tak stane naším prvním plug-in hybridem, který představíme také ještě v průběhu letošního roku. A nyní k SUV. Na celém světě tento segment rychle roste. Jak víte, poměrně později jsme vstoupili do tohoto segmentu a naši SUV ofenzívou jsme vystihli vkus zákazníků. Během dvou let jsme prodali více než čtvrt milionu exemplářů Karoqu.
Ve srovnání s předchozím rokem se nám podařilo doplnit tuto modelovou řadu o celou produktovou rodinu. A dokonce v Číně prodáváme vlastní derivát, jedná se o Kodiaq GT. Pokud jde o Karoq, Karoq překračuje naše očekávání. V loňském roce bylo prodáno 115 700 vozů, tento rok byl tedy úspěšný. Světová premiéra se konala v roce 2017, na trh byl uveden v říjnu. A Karoq se setkává s dobrou odezvou i u mezinárodního tisku. Získal již ocenění jako Zlatý volant, Car of the Year, a také byl oceněn čtenáři jako Best Cars. Paletu těchto modelů doplňují verze Sportline a Scout. Pokud jde o čínskou variantu Kamiku, loni v dubnu jsme v Pekingu představili nový kompaktní SUV pod motem Made in China for China, a tak pokračujeme v naší modelové ofenzivě na našem největším trhu. Kamik se setkává s velmi dobrou odezvou u zákazníků v Číně. Už jsme dodali 27 900 jednotek a nyní tento model v Číně zahajuje svůj první kompletní rok. Jméno Kamik se dobře hodí i pro náš nový crossover model v Evropě, který jsme představili na ženevském autosalonu. S tímto modelem doplňujeme nabídku našich SUV vozů směrem dolů. Vstupujeme tedy do dalšího segmentu a vytváříme jasnou hierarchii v rámci našeho SUV programu s jasnými definovanými značkami a s jasnou produktovou identitou. Kamik tak pro Škodu znamená další krok směrem k naší ofenzivě v oblasti SUV. Dámy a pánové, celkem 7 nových modelů bylo představeno v uplynulém roce a tak jsme úspěšně pokračovali v naší produktové ofenzivě. Poptávka zůstává vysoká a v roce 2018 bychom tedy bývali mohli prodat ještě o 100 000 jednotek více, pokud bychom měli potřebné kapacity. Zároveň také pozitivní odezva v tisku a celá řada ocenění ukazují, že se nám daří vystihnout vkus zákazníků. To je dáno i tím, že všechny naše nové produkty se vyznačují typickými vlastnostmi Škody. Jedná se o nadstandardní prostornost, vysokou míru funkcionality, přesvědčivý poměr ceny a hodnoty, celou řadu nápadů Simply Clever a jasný charakteristický design směřující do budoucnosti. To vše můžeme shrnout pod pojmem Smart Understatement, chytrý understatement. A tyto hodnoty oceňují naši zákazníci na celém světě. Velmi dobře se s těmito hodnotami identifikují. Kromě nových produktů si pozornost publika zajistili i dva koncepty. V Ženevě jsme v roce 2018 prezentovali Vision X, jedná se o verzi přibližující se sériové verzi Kamiku a jak vidíte, dodrželi jsme to, co jsme tehdy slíbili. Tak vstupujeme do rychle rostoucího segmentu malých SUV. Jedná se o zcela nově vyvinutý vůz, který je schopen oslovit další zákaznické vrstvy. A v Paříži potom se postaral o patřičný rozruch Vision RS. Jedná se o plug-in hybrid, který tedy kombinuje výkon s udržitelností a ukazuje, jakým směrem se chceme ubírat s naší myšlenkou RS v budoucnosti. Zároveň také konkrétněji poukázal na podobu nového modelu Scali, kterou jsme pak také již představili. Nyní se dostávám ke strategickým tématům loňského roku. Pokračovali jsme na cíleném vývoji Škody ve všech oblastech, tak, abychom z transformačního procesu vyšli posíleni. Nejlepším příkladem je digitální transformace. V celé firmě intenzivně pracujeme na tomto procesu. Využíváme autonomní drony, plně automatické roboty, spolupracující roboty, manipulační roboty a pracujeme tedy podle zásad průmyslu 4.0. A s novým datovým centrem podnikáme také důležitý krok směrem k digitální společnosti.
Pokud jde o vlastní produkty, chceme, aby se z auta v nadcházejících letech stalo takzvané perfect third place, tedy třetí místo vedle kanceláře a domova. I nová skála již činí velký krok tímto směrem, umožňuje moderní konektivitu a aktualizace over the air. A uvažujeme i nad rámec automobilů. Příkladem je náš Clement. Jedná se o zařízení chytré mobility, mikromobility. Clement má plně elektrický pohon s dojezdem více než 60 km, je plně propojený díky integraci chytrého telefonu s induktivním dobíjením a také aktualizací over the air. A samozřejmě je plný nápadu Simply Clever, jako je tempomat, funkce Hill Hold či vyhřívané sedadlo. A tím symbolizuje přesně to, co má Škoda ve svém srdci. Driven by inventiveness, clever ideas since 1895. V souladu s naší značkou nabízíme zákazníkům celý balíček inovativních řešení v oblasti mobility a vehicle on demand, jako je Hopigo, Care Driver či Unique Way, které vyvíjíme v našem Digilabu v Praze. Nebo jedno zcela nové a praktické řešení je takzvaný Trunk Delivery Service, tedy služba, která dodává balíčky zákazníkům přímo do zavazadlového prostoru jejich vozů, bez ohledu na to, kde se vůz právě nachází. Testovací fáze již úspěšně běží. Je pro nás důležité, abychom usnadňovali a zpříjemňovali mobilní život našich zákazníků a také, abychom zvyšovali jeho bezpečnost. Proto pracujeme intenzivně na tom, abychom nabízeli všechny služby Škody pod zastřešujícím názvem My Škoda. Dámy a pánové, při rozvoji digitálních aktivit je stále důležitější kooperovat. Proto se řídíme zásadou partnering is key, partnerství je klíčem. A k tomu přispíváme různým způsobem. Aktuálně spolupracujeme s více než 10 slibnými startupy v Izraeli v oblastech, jako jsou big data a umělá inteligence. Zároveň spolupracujeme úzce s městy na tématu chytrých měst, Smart City. Naposledy v říjnu loňského roku jsme podepsali memorandum o porozumění s městem Prahou. Jde o optimalizaci dopravních proudů. Mějme na paměti, že 30% veškeré dopravy v Praze připadá na hledání parkovacích míst. Dále jde o rozšíření nabídky služeb v oblasti mobility, jako je car sharing či ride hailing. Jde o inteligentní propojení intermodální dopravy a také zvýšení bezpečnosti a komfortu pro cestující a samozřejmě také o snížení ekologické zátěže. Pokud jde o téma Smart City, chytrých měst a další témata důležitá do budoucnosti, uspořádali jsme již druhé kolokvium se zástupci české vlády a zástupci hospodářství. Na první kolokvium si ještě budete vzpomínat, to se konalo na začátku roku 2017 a řada z vás o něm podrobně referovala. Výsledkem tehdejšího kolokvia bylo 25 pracovních balíčků k tématům, jako je elektromobilita, autonomní řízení a digitalizace a dále k průřezovým tématům, jako je podpora vzdělávání, vědy a výzkumu. Nyní jsme analyzovali pokrok v jednotlivých oblastech a definovali jsme další kroky. Ústředním bodem pro diskuzi tentokrát byla udržitelnost jako matka všech změn. Ve Škodě jsme jasně formulovali naše cíle. Jedná se například o snížení emisí CO2 našeho vozového parku o 30%, měřeno podle hodnot mezi roky 2015 a 2025. Důležitým prostředkem k
tomu je transformace od spalovacích motorů k elektroautům. Do konce roku 2022 budeme mít v nabídce již více než 10 částečně či plně elektrifikovaných vozů. Dalším cílem je do poloviny příštího desetiletí přejít ve výrobě v našich českých závodech na elektrickou energii pocházející ze zdrojů, které jsou CO2 neutrální. Je to jednoznačné rozhodnutí, které učinilo naše představenstvo. I pokud jde o recycling našich vozů, děláme všechno proto, abychom byli co nejekologičtější. 85% komponent nové skály již například lze opět plně recyklovat. A nadále budeme stupňovat naše úsilí, abychom tento podíl ještě zvyšovali. Kromě toho posílíme ještě v letošním roce naše standardy v oblasti compliance a udržitelnosti. Kritéria týkající se udržitelnosti již při zadávání zakázek mají stejnou váhu jako kvalita, vývoj či logistika. A ve škodě nám jde o udržitelnost ještě v další dimenzi. Od začátku tohoto roku podporujeme prostřednictvím 30-milionového nadačního fondu Škoda projekty, které zlepšují kvalitu života lidí v regionech, kde se nacházejí naše české závody, zejména také zde v regionu Mladé Boleslavy. Plánujeme podporu konkrétních projektů v oblasti dopravy, stejně tak ale podporujeme i projekty v oblasti bezpečnosti, moderního zdravotnictví, sociální práce a kultury. Tím plníme naši odpovědnost jako firma a spolupracujeme s partnery z politiky, místní správy a občanské společnosti. Spolupracujeme stejně jako s naším sociálním partnerem KOVO. Jasné je pro nás jedno. Naše odpovědnost nekončí za branami závodu. Dámy a pánové, odpovědnost také znamená, že na cestě do budoucnosti nezapomínáme ani na naše zaměstnance. To pro nás znamená především důraz na vzdělání, další vzdělávání a kvalifikaci. To jsou aspekty, které jsou zásadní pro náš dlouhodobý úspěch. Aktuální studie Světového hospodářského fóra dospívá k závěru, že do roku 2025, tedy za pouhých 6 let, v důsledku vývoje strojů a algoritmů, které řídí automatizované procesy, bude na celém světě zrušeno 75 milionů pracovních míst. Zároveň však vznikne 133 milionů nových pracovních míst. Výzva spočívá v tom, že 30% těchto nových zaměstnání dnes ještě vůbec neznáme, ani je nedokážeme pojmenovat. I tato čísla ukazují, jak důležité je celoživotní učení pro naše zaměstnance. A proto v nadcházejících 3 letech budeme investovat do dalšího vzdělávání našich zaměstnanců přibližně 120 milionů eur. Kromě toho přebíráme různým způsobem odpovědnost i za koncern Volkswagen. Jedná se o projekty Indie 2.0, převzetí odpovědnosti za region Rusko, vývoj a výrobu nové generace Superbu a Passatu a plánování nového víceznačkového závodu. Jak jsme na tom aktuálně, pokud jde o tato témata? Cílem projektu Indie 2.0 je dlouhodobě podpořit přítomnost Škody a koncernu Volkswagenu na tomto trhu tím, že rozšíříme nabídku ve velkoobjemovém segmentu. Již v roce 2017 jsme převzali odpovědnost za platformu MQB A0, nejprve tedy se zaměřením na Indii. V uplynulých týdnech a měsících
měsících se nám podařilo dosáhnout důležitých milníků. Byl etablován tým manažerů kolem Gurpratapa Boparaje jako výkonného ředitele odpovědného za aktivity v Indii. Od ledna je v provozu technologické centrum v Pune a také pokud jde o plánovanou lokalizaci, která bude činit více než 90%, máme za sebou řadu úspěchů. Cílem na rok 2019 je podpořit spolupráci jednotlivých společností na místě, umožnit využití synergií ze společného know-how a zajistit štíhlejší schvalovací procesy, tak abychom také mohli rychleji přijímat rozhodování. Tím vytvoříme předpoklady pro to, abychom se zlepšili ve všech oblastech, od vývoje po výrobu až po zákaznické služby. První model, který vyvíjíme a budeme vyrábět v rámci tohoto projektu, je A0SUV střední velikosti. První studii představíme už na autosalonu v Dili v příštím roce. A zcela aktuální první odezva ze zákaznických anket nám také dodává naději. Kromě odpovědnosti za Indii přebíráme koncernovou odpovědnost i za ruský region v letošním roce a intenzivně pracujeme na tomto tématu. Důležitou novinkou v roce 2018 byl také další vývoj manažerské struktury v koncernu Volkswagen. Škoda je nyní součástí značkové skupiny s označením Volume. Díky nové kompaktnější struktuře máme rychlejší schvalovací procesy, můžeme lépe využívat synergie a snižujeme komplexnost a náklady. Jako jeden příklad bych rád uvedl, že od tohoto roku přebíráme činnosti v oblasti vývoje za koncern, pokud jde o vývoj další generace Volkswagenu Passat a Škody Superb. Jedná se o vývoj v našem vývojovém centru Česaně. Od roku 2023 se pak oba modely budou vyrábět společně v našem českém závodě v Kvasinách. Dalším příkladem je plánovaný víceznačkový závod. Koncert nás pověřil tím, abychom hledali vhodnou lokalitu. Již jsme definovali shortlist a v příštích měsících bude přijato v rámci koncernu se zapojením všech zúčastněných rozhodnutí. Nyní k výhledu do budoucna. Ten vypadá na první pohled optimisticky, jelikož světový trh v automobilovém průmyslu zřejmě dále poroste. Experti vycházejí z toho, že do roku 2025 až 2027 bude prolomena hranice 95 milionů vozů. A na tomto růstu se chce Škoda účastnit. I v letošním roce očekáváme, pokud nám budou přát okolnosti, pozitivní vývoj hospodářské činnosti, i když někdy budeme mít možná protivítr. Jasné totiž je, že celosvětové hospodářství brzdí obchodní konflikt mezi USA a Čínou a Evropu, zaměstnává Brexit a také silné kolísání směnných kurzů negativně ovlivňuje naši činnost. I v uplynulém roce tomu tak bylo, o tom vám ještě řekne podrobnější informace můj kolega pan Schürmann. Podle nejnovější studie Mezinárodního měnového fondu je možné, že už jsme dokonce na konci nejdelší konjunktury, kterou jsme zažili za více než 70 let. A kromě toho hrají roli také výzvy specifické pro náš obor. Jedná se o cíl snížit emise na 95 gramů a také předpis Evropské unie snížit emise CO2 do roku 2030 u nových vozů průměrně o 37,5%. To je spojeno se značnými náklady a samozřejmě také to bude vyžadovat další změny v naší produktové strategii. Je bez debat, že individuální mobilita tak podraží. Potřebné další technologie mají svou cenu a nelze je kompenzovat na jiném místě. Tak tomu bude nejen ve společnosti Škoda, ale v celém automobilovém průmyslu. Dámy a pánové, těmto výzvám aktivně čelíme,
Zejména to znamená, že zůstáváme flexibilní. Již několik málo měsíců po představení naší strategie 2025 jsme iniciovali první aktualizaci, jedná se o strategii 2025+. Od té doby jsou pevně zakotveny i oblasti jako umělá inteligence, big data a digitalizace. A také jsou s tím spojeny další finanční požadavky, které jsou zapracovány do strategie 2025+, protože víme, že od roku 2025 budeme čelit ještě větším výzvám. Další aktualizací je náš program zaměřený na zvýšení výkonnosti, který jsme přijali na konci roku 2017. Cílem je do roku 2025 dosáhnout kumulativního vlivu na výsledek více než 3 miliardy eur, tak abychom mohli financovat další investice do nových technologií, které jsou nutné vzhledem k novým limitům Evropské unie. Tím vytváříme základ pro udržitelný úspěch, bezpečnost pracovních míst více než 39 tisíc zaměstnanců Škody a také pro zdravou ziskovost. Dámy a pánové, výzvy, které jsem uvedl, poukazují jednoznačně na to, že ten, kdo dnes nemyslí na to, co bude pozítří, tady už zítra možná vůbec nemusí být. A to platí zejména v domově Škody. Česká republika vyrábí 134 vozidel na 1000 obyvatel a to je tedy číslo z uplynulého roku a tím pádem vykazuje Česká republika vůbec nejvyšší závislost na automobilovém klastru. Jinak řečeno, Česká republika je vysoce industrializována a lidé z toho mají již po řadu let užitek. Tak tomu ještě po určitou dobu zůstane. Ale přesto víme, že vedle průmyslu je také potřeba posílit digitální ekonomiku v zemi. Díky novým digitálním službám a obchodním modelům je potřeba aktuálně a do budoucna zvyšovat konkurenceschopnost České republiky. Ve Škodě pracujeme na transformaci od pouhé automobilky k takzvané společnosti Simply Clever Company for Best Mobility Solutions. Do nového roku se nám podařilo úspěšně vstoupit. V prvních dvou měsících jsme dodali celkem 193 500 vozidel. Jedná se sice o mírný pokles o 1,3% ve srovnání s předchozím rokem, respektive příslušným obdobím předchozího roku, ale nové produkty teprve budou uvedeny na trh a i při zohlednění negativních trendů v Číně musíme říci, že se jedná o dobrý začátek letošního roku. V Číně společně s naším joint venture partnerem však stojíme před velkými výzvami, čeká nás náročný rok. Musíme říci, že v loňském roce poprvé poklesl počet prodaných vozů v Číně od 90. let. Aktivně na tento trend reagujeme a v roce 2018 jsme přijali takzvanou kampaň Brand Boost Campaign a Masterplan, tak abychom zajistili udržitelný úspěch Škody i díky novým produktům. Celkově na celém světě do konce roku 2022 představíme více než 30 nových modelů. Využíváme náš potenciál a chceme tedy zvýšit počet dodaných vozů každý rok z dnešních 1,25 milionů na více na 2 miliony do poloviny příštího desetiletí. To znamená, že z velkoobjemového výrobce se ubíráme směrem ke globálnímu hráči. Dámy a pánové, z 30 nových modelů bude více než 10 částečně či plně elektrifikováno. Jinak řečeno, Škoda zahajuje v letošním roce činnosti v oblasti elektromobility. Jedná se o mimořádný okamžik v historii naší společnosti. A to i
proto a především proto, že elektromobilita nevzniká někde na světě, ale v srdci Škody zde v České republice. Tím zabezpečíme budoucnost českých lokalit a samozřejmě také pracovní místa. Začneme verzí Superbus plug-in hybridním pohonem. Výroba začne v prvním pololetí v Kvasinách a dále v průběhu roku představíme první plně elektrickou verzi CityGo E, o které jsem již také ve stručnosti hovořil. Elektromobilitu přinášíme našim zákazníkům ve správný okamžik, v okamžiku, kdy je opravdu simply clever, kdy má vysoký dojezd, krátké dobíjecí doby a dostupné ceny. Kromě toho ve spolupráci s koncernem Volkswagen vyvíjíme nástěnné dobíjecí stanice pro dobíjení doma či v práci a na cesty bude sloužit karta Škoda eCharge Card, která bude zákazníkům umožňovat rychle si dobít a jednoduše si dobít svůj elektromobil na veřejných dobíjecích stanicích v Evropě. Kromě toho budeme investovat 32 milionů eur, abychom do roku 2025 zřídili přibližně 7 tisíc dobíjecích stanic v okolí našich českých závodů v Mladé Boleslavi, v Kvasinách a ve Vrchlabí, a to pro naše zaměstnance. Zřejmé však také je, že i veřejná sféra bude muset převzít určitou roli, pokud jde o budování dobíjecí infrastruktury. Naším cílem je přesvědčit co nejvíce zákazníků o elektromobilitě jako alternativě vedle stávajících produktů. A to se nám, dámy a pánové, může podařit, zejména pokud budeme mít přesvědčivé produkty v oblasti e-mobility. Jeden z nich jsme představili na začátku měsíce na ženevském autosalonu. Jedná se o Škodu Vision iV. Vypadá krásně, že? Má zrychlení z 0 na 100 km za hodinu za 5,9 sekund, dojezd až 500 km a lze ho dobít za méně než 30 minut na 80%. Již v příštím roce představíme sériovou verzi. A už dnes se můžete podívat na exteriér tohoto modelu, který prezentujeme zde ve foyer. Dámy a pánové, v příštím roce slaví Škoda 125. jubileum. To se dosud podle našich rešerší podařilo pouze 5 dalším automobilovým značkám. A i v budoucnu zůstaneme věrni našim hodnotám. Naše mise zní, více než 120 let věnujeme podnikatelského ducha a naši angažovanost individuální mobilitě. A tak tomu bude i v budoucnu. Ještě jednou zvýšíme tempo ve všech oblastech, abychom z transformačního procesu vyšli posíleni. Více než 39 tisíc škodováků pracuje s plným nasazením na tom, aby Škoda nadále zůstala silnou značkou, ziskovým podnikem a atraktivním zaměstnavatelem. A tím předávám slovo svému kolegovi Klausu Dietru Schürmannovi, který vás bude informovat o finanční situaci Škody. Dobrý den.
Srdečně vás vítám. V nadcházejících minutách vás budu informovat o finančních ukazatelích z roku 2018. Kromě toho bych vám chtěl také poskytnout výhled na záměry Škody Auto do budoucna. Důsledně sledujeme naši strategii 2025 se čtyřmi základními oblastmi. Jedná se o SUV, ofenzívu, digitalizaci, internacionalizaci a e-mobilitu. Do budoucna si činíme nárok dosáhnout ziskovosti přes 7%. A k tomu slouží důležité mezivýsledky. Naše produkty prodáváme více než stovce zemí, mezi nimi se nacházejí důležité růstové regiony Čína, Rusko a Indie. S novými modely jsme představili v roce 2018 tři silné SUV, které zaznamenávají dvojciferné růsty. Pokud jde o konektivitu a infotainment ve velkoobjemovém oblasti, představujeme měřítko pro celou branži. To je také důvod pro naše výsledky z roku 2018. Navzdory trendu na celkových trzích se skupině Škoda Auto v roce 2018 podařilo zvýšit dodávky zákazníkům ve všech důležitých regionech. Již vám to ukazoval pan Majer. Také pokud jde o tržby, podařilo se nám zvýšit hodnotu o 4,4% a dosáhli jsme tak nové rekordní hodnoty 17,3 miliardy eur. V těchto hodnotách nejsou zahrnuty výsledky lokálních aktivit Číně, které jsou do výsledku skupiny Škoda Auto před zdaněním podílově zahrnuty ve formě přijatých dividend. Skupina Škoda Auto je finančně stabilní. I přes negativní vnější vlivy, pan Majer už tu některé z nich zmínil, jsme v roce 2018 dosáhli provozního výsledku ve výši 1,377 miliardy eur. To je druhý nejlepší výsledek v historii. Co se týče rentability tržeb, bylo dosaženo hodnoty 8,0%. To je méně než v předchozím roce, ale i nadále to představuje vysokou úroveň, zejména ve srovnání s jinými velkoobjemovými výrobci. Zisk po zdanění činí zhruba 1,2 miliardy eur a je jen o 7% nižší než loňský výsledek. Důvodem je zejména náš finanční výsledek vyšší o 110 milionů. Dovolte mi zhodnotit provozní výsledek i z dalších hledisek. V roce 2017, který byl v mnoha ohledech mimořádně pozitivní, dosáhla skupina Škoda Auto skvělého výsledku 1,6 miliard eur. Ve srovnání s tím představuje téměř 1,4 miliardy eur v roce 2018. Také velice dobrý výsledek, dosažený v mnohem složitějším prostředí, kde vládl silný protivítr. Celkové trhy v západní Evropě, Číně a v zámoří klesaly, už o tom hovořil pan Majer, směnné kurzy téměř všech exportních měn se změnily negativně. Obzvláště silně nás to postihlo v případě ruského rublu, britské libry a amerického dolaru. Rovněž opětovné výrazné zhodnocení české koruny vůči euru působilo na výsledky skupiny Škoda Auto negativně, protože dále zdražilo přidanou hodnotu vytvořenou v České republice. Operativní výsledek také výrazně zatížila kolektivní smlouva uzavřená v České republice. V důsledku výrazného zvýšení tarifu o 12%, které vstoupilo v platnost v dubnu 2018, naše náklady práce ve srovnání s předchozím rokem citelně vzrostly. Ve srovnání s tím byl nárůst produktivity práce výrazně nižší a tím klesla i naše konkurenceschopnost. Výsledek zhoršovaly i v současné době nutné výdaje směřované do technologií budoucnosti, zejména do elektrifikace, digitalizace značky Škoda a převzetí nových úkolů v rámci koncernu Volkswagen. O tom již také hovořil pan Majer. Největší výzvu konečně představovala omezená dostupnost některých produktů z důvodu přechodu na VLTP a z toho vyplývající dodatečné náklady. Všechny tyto faktory se v souhrnu na našem výsledku projevily negativně. Řádově trojcifernou milionovou částkou střední velikosti. Část z toho se nám ovšem podařilo kompenzovat pomocí efektivních protiopatření. Na straně výnosu jsme díky našemu aktivnímu řízení prodeje, sem počítám i podporu naší SUV ofenzívy, dosáhli nárůstu odbytu a lepší cenové pozice. Na straně nákladů
nákladů jsme dosáhli značných úspor zlepšením efektivity a optimalizací produktových nákladů. Díky našim hedgingovým transakcím jsme dokázali podchytit značnou část negativních vlivů směnných kurzů, zdaleka však ne všechny. Celkově jsme v roce 2018 dosáhli skutečně obdivuhodného výsledku, na který mohou být naši zaměstnanci velmi hrdí. I já bych jim za to rád poděkoval. Podobně solidní výsledek vykazujeme i ve výroční zprávě české společnosti Škoda Auto AS, která byla zpracována na bázi výkaznictví dle IFRS. Rozdíly pan Majer už vysvětlil. Tržby v roce 2018 vzrostly o 2,3% na zhruba 416,7 miliard českých korun. To je o více než 9 miliard korun více než v předchozím roce. Provozní výsledek klesl na necelých 34 miliard korun. Hlavní důvody byly i zde, zejména rostoucí personální náklady a výdaje vynaložené na nové produkty, splnění zpřísňujících se zákonných požadavků, včetně VLTP a digitální transformaci směřující k implementaci strategie 2025. Zisk před zdaněním činil 35,1 miliard korun a díky pozitivnímu finančnímu výsledku byl jen o 4 miliardy korun nižší než v předchozím roce. Také za rok 2018 proto společnost Škoda Auto zaplatí na daních významnou částku. Z celkových 6,2 miliard korun bude po odečtení latentních daní do státního rozpočtu odvedena daň ve vysoké výši. Dámy a pánové, když se podíváme na další transformaci automobilového průmyslu, ukazuje se, že dnes se více než kdy jindy vytvářejí podmínky pro budoucí úspěch. Dnes je nutno vysokým tempem vytvářet předpoklady pro produkty budoucnosti. Skupina Škoda Auto nyní investuje vůbec nejvíce v celé své historii. V roce 2018 jsme hmotné investice skupiny Škoda Auto ve srovnání s předchozím rokem zvýšili o další 22% na 896 milionů eur. To představuje míru investic přes 5% z tržeb. Lví podíl ve výši přes 500 milionů eur směřoval přímo do rozšíření českých výrobních závodů a jejich přípravy na budoucnost. Konkrétními příklady jsou nová lakovna v Mladé Boleslavi nebo rozšíření výrobní kapacity v závodu v Kvasinách. Tento kurz budeme pomocí naší produktové ofenzivy udržovat i nadále. Kromě toho připravujeme lokality na digitální budoucnost a elektromobilitu. Jako příklady mohu uvést mimo jiné vysoce výkonné datové centrum otevřené v loňském roce v Mladé Boleslavi nebo nasazení nové digitální technologie v duchu průmyslu 4.0. V letošním roce zahájíme výrobu elektrokomponentů v Mladé Boleslavi pro modely značky Škoda a další značky koncernu Volkswagen. Závod v Kvasinách je připraven na zahájení výroby částečně elektrifikovaného modelu Super s plug-in hybridním pohonem. A také byly investovány první prostředky do budoucí výroby plně elektrifikovaných modelů a do výstavby dobíjecí infrastruktury v našich českých výrobních závodech. I přes tyto významné investice a výdaje do výzkumu a vývoje, kterým se budu za okamžik blíže věnovat, jsme v roce 2018 dosáhli rentability kapitálu ve výši 26,3%. Je sice nižší než v předchozím roce vzhledem k vysokým investicím, přesto je ale v rámci celého odvětví důležitým měřítkem. Naše výdaje na výzkum a vývoj jsme v roce 2018 rovněž zvýšili ještě výrazněji. Činili 859 milionů eur, tedy zhruba 5% tržeb a
Jednalo se tedy o téměř stejnou úroveň jako u našich hmotných investic. Tyto prostředky budou použity cíleně na další vývoj v hlavní oblasti podnikání společnosti Škoda Auto. Zde jde o zhodnocení produktu a modelovou ofenzívu plnění zpřísňujících se emisních zákonných norem. Za druhé jde o přebírání úkolů z koncernu Volkswagen. Jedná se o odpovědnost za vývoj modelů v Indii a další témata, o kterých hovořil již pan Mayer, a dále o nový vývoj budoucího biznisu. Zde jde o klíčová slova jako konektivita, digitální komponenty a elektromobilita. Dámy a pánové, to vše není samoučelné. Jedná se o jasný důkaz toho, že změny v technologiích, které nás čekají, bereme vážně. Systematicky připravujeme automobilku Škoda na změny v obchodním modelu, abychom splnili naše cíle v rámci strategie 2025. Proto budeme v přechodné fázi příštích let investovat nadále na srovnatelné nebo i vyšší úrovni, samozřejmě disciplinovaně a s využitím všech synergií, které se v koncernu Volkswagen nabízejí. Podle dnešních předpokladů budeme v plánovacím období 2019 až 2023 výrazně podporovat další internacionalizaci. Příkladem je rostoucí indický trh. Tam vynaložíme téměř miliardu eur na hmotné investice a na výzkum a vývoj v rámci projektu India 2.0. Tím dostojíme odpovědnosti za region a modely, která na nás byla přenesena. Současně naplno budeme pracovat na transformaci směrem k novým produktům a řešením mobility. Do různých projektů budeme investovat celkem zhruba 3 miliardy eur. Dámy a pánové, náš závazek pro budoucnost platí. Cesta k ní ovšem bude pro celou skupinu Škoda Auto finančně náročná. Vyžádá si maximální úsilí a disciplínu, zvyšování tarifů, která budou přesahovat růst produktivity, si proto v tuto chvíli nemůžeme dovolit. A to i z toho důvodu, že naše značka ještě nemůže plně přejít na cenovou úroveň našich západoevropských konkurentů. Souběžně musíme v našem dnešním podnikání kompenzovat možné výkyvy a rizika, jak říkal i pan Mayer. Pouze zisková společnost Škoda Auto s dostatečným cash flow bude schopna zvládnout budoucí potřeby a trvale zajistit pracovní místa. Pro zajištění výsledku jsme v roce 2018 implementovali program na dočasné zlepšení výsledku, dodatečné zlepšení výsledku s detailními opatřeními na straně nákladů i výnosů. Tento program bude v roce 2019 postupně implementován a jeho plný pozitivní efekt se projeví od roku 2020. Náš cíl je dosáhnout do roku 2025 kumulativního efektu v hodnotě přes 3 miliardy eur. Náš úkol spočívá například v tom, abychom si vystačili s nižší komplexitou. Například tím, že snížíme počet variant motorů a převodovek zcela cíleně a v našich produktech smysluplně omezíme spektrum výbavy. Současně budeme ještě lépe využívat náš tržní potenciál tím, že budeme dále zpřesňovat management našeho mixu a důsledně implementovat naši cenovou strategii. Na druhé straně optimalizujeme také naše produktové náklady a náklady v nákupu. Realizujeme vše, co může být z pohledu zákazníka provedeno lépe a štíhleji. Ještě více se zaměříme na vše, co lze už ve fázi designu upravit tak, aby později bylo možné vůz vyrobit rychleji. A zlepšujeme také procesy ve výrobě a administrativě, abychom zvýšili produktivitu a udrželi pod kontrolou investiční výdaje a fixní náklady. Dámy a pánové, dovolte mi tyto body shrnout do celkového přehledu. Navzdory velice náročnému obchodnímu a konkurenčnímu prostředí se můžeme ohlížet za úspěšným obchodním rokem 2018. Co se týče dodávek zákazníkům
a tržeb dosáhli jsme nových rekordních hodnot. Provozní výsledek a zisk po zdanění je v oborovém srovnání na velmi vysoké úrovni. S našimi novými produkty a infrastrukturou jsme dobře připraveni na to, abychom pokračovali v dynamice růstu naší strategie 2025. Všechny důležité plány týkající se elektromobility a internacionalizace jsou již naplánovány a implementují se. Aktivně utváříme transformaci obchodního modelu a investujeme na rekordní úrovni do budoucnosti značky Škoda. Potřebnou profitabilitu a finanční sílu v těchto náročných časech musíme zajistit společným úsilím ve všech oblastech. V této souvislosti je třeba uvést realizaci našeho programu Performance. Tak značku Škoda i nadále povedeme cestou úspěšného rozvoje a zajistíme její budoucnost. Děkuji vám za pozornost a nyní předávám slovo svému kolegovi Bogdanu Vojnarovi, který vás bude informovat o personálních tématech a regionálních aktivitách. Děkuji vám. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já vás srdečně vítám na letošní výroční tiskové konferenci společnosti Škoda Auto. Oblast řízení lidských zdrojů má za sebou skutečně náročný rok a zároveň úspěšný rok. Nese se ve znamení témat spojený s nárůstem personálu, ofenzívou v rozvoji sociální infrastruktury pro zaměstnance, ale také v souvislosti s postupující proměnou společnosti v oblasti společenské odpovědnosti, přechodu na digitální společnost či další rozvoje firemní kultury. A právě o těchto tématech bych chtěl hovořit v následujících minutách. Skupina Škoda Auto v roce 2018 dosáhla rekordní zaměstnanosti. V porovnání s rokem 2017 dosáhla skupina včetně agenturního personálu nárůstu personálu o 6%. A ten byl realizován zejména v České republice ve strategických tématech, mezi něž patří bezesporu rozvoj technického vývoje, projekt Indie 2.0 či další digitální kompetence. Jak je známo, od ledna 2019 převzala Škoda Auto odpovědnost za indický region v rámci koncernu Volkswagen, čímž došlo k dalšímu navýšení personálu skupiny Škoda a včetně agenturního personálu se dá říct na bezmála 42 tisíc zaměstnanců. A naši zaměstnanci jsou důležitým pilířem úspěchu společnosti. Rád bych jménem celého představenstva i já osobně všem zaměstnancům Škoda Auto poděkoval. Před rokem jsme během výroční konference avizovali, že v roce 2018 lze očekávat vyšší nárůst mezd než v roce 2017. A vy víte, že rok 2018 byl specifický rekordním nárůstem tarifních tříd zaměstnanců. Výrazné zvýšení zaznamenaly také příplatky či variabilní složky odměňování. A v kategorii výrobních zaměstnanců dosáhl tímto průměrný výdělek za rok 2018 hodnoty zhruba 46 350 korun, což představuje 14% meziroční nárůst a 25% nárůst v porovnání s rokem 2016. Tento výsledek tarifního navýšení v roce 2018 vedl ale zároveň i k výraznému srovnání pozic a minimalizaci rozdílu v rámci zemí V4. Nyní se opět nacházíme v období tarifního vyjednávání. Avšak v kontextu aktuální situace v automobilovém průmyslu, tlaku na náklady a investice, zejména v reakci na legislativní změny a regulatorní opatření, je jasné, že v letošním tarifním vyjednávání, které však není uzavřeno, si nemůžeme dovolit zopakovat výsledek roku 2018. Společně musíme více hledat cesty, jak zajistit konkurenceschopnost,
flexibilitu a jak se připravit na budoucnost. A společným cílem je najít rozumnou rovnováhu z pohledu zaměstnanců i hospodářské stability celého podniku. Rok 2018 byl také rokem rekordním v oblasti rozvoje sociální infrastruktury v našich závodech. A do ní jsme investovali na více než 17 milionů euro nad rámec pravidelných aktivit. A výsledek je například nová restaurace pro zaměstnance v Fasinách, výstava nových či rekonstrukce stávajících kiosků, navýšení parkovacích míst o 760 nových míst, či rekonstrukce šatnových prostor pro zaměstnance. A v rozvoji sociální infrastruktury budeme pokračovat i v roce 2019. Megatrendy automobilového průmyslu, nový pohled na individuální mobilitu, nemění pouze produktovou nabídku, ale také i společnost samotnou. Společně s rozvojem firmní strategie musíme taky rozvíjet dále naši firmní kulturu. Každá společnost má pochopitelně svou vlastní firmní kulturu. Pokud je vhodně nastavena, má pozitivní vliv nejen na zaměstnance, ale také na zákazníky a konec konců i na finanční výsledky. Firmní kultura musí reagovat na trendy současné generace. V oblasti digitalizace je naším cílem umožnit jak našim zákazníkům, tak i zaměstnancům například jednoduchý interaktivní přístup ke všem potřebným informacím, kdekoliv, odkudkoliv, z jakéhokoliv zařízení. V rámci proměny společnosti se také zaměřujeme však na zvýšení odpovědnosti mimo hranice výrobních závodů. V roce 2018 jsme spustili kampaň například Bezpečný pátek, v rámci které chceme upozornit a vzdělávat komunity na téma bezpečná jízda. Ale v rámci dalších aktivit, jiných projektů podporujeme kromě bezpečnosti také technické vzdělávání, bezbariérovou mobilitu, zdravotnictví či péči o děti. Ocenění TOP odpovědná velká firma 2018 dokazuje, že strategie udržitelnosti Škoda Future snese ta nejpřísnější měřítka. Toto ocenění vyzdvihuje firmy, které se dlouhodobě a strategicky věnují odpovědnému podnikání, snižování dopadu na životní prostředí a podpoře komunitních a společenských aktivit. Škoda Auto se také zabývá ve spolupráci s svými partnery rozvojem regionu, v níž pracujeme a působíme. Posilujeme naše regionální odpovědnost. Jde zejména o aktivity v oblasti infrastruktury, technického vzdělávání, dopravní bezpečnosti, ochrany životního prostředí a celá řada komunitních projektů k tomu patří také. A právě proto byl vytvořen tento nadační fond, o kterém už tady byla řeč, s rozpočtem 30 milionů euro, který v příštích 3 letech posílí a poslouží k investicím v okolí našich českých závodů, zejména na Mladoboleslavsku. Já bych si přál, abychom tímto příkladem inspirovali i jiné firmy, aby se k těmto aktivitám připojili a aby nevnímali pouze svoji odpovědnost v rámci svých závodů, protože to je něco, co Česká republika bezesporu potřebuje. Spolu se zaměstnanci a občany regionu chceme vytvořit prostředí, kde bude zaručen další rozvoj regionu a další zlepšování života občanů. Před nedávnem byla ukončena akce 10 týdnů pro Nové Boleslavsko, kde jak zaměstnanci, tak i samotní obyvatelé mohli posílat své nápady na zlepšení atraktivity regionu. A celkem bylo doručeno na více než 2300 námětů, a kdy aktuálně probíhá jejich další vyhodnocování. My stojíme doslova před velkou vlnou zásadních změn. A již tady zaznělo, rok 2019 bude ve znamení posilování reakcí na přeměnu celého automobilového průmyslu. Ten klasický koncept vozu, jehož základem je spalovací motor, vyžaduje řidiče, který se plně věnuje řízení vozidla, se bude v blízké budoucnosti měnit. Automobilový průmysl může nabídnout významnou přidanou hodnotu.
a má potenciál být ještě větším hnacím motorem inovací nejen v České republice, ale také v celé Evropě. Síla těchto nadcházejících změn společně s požadavky evropské legislativy je ale takové povahy a takového rozsahu, že vyžaduje daleko více efektivnější spolupráci celého odvětví, politické reprezentace a klíčových institucí státní správy a samosprávy. A proto jsme v rámci tohoto druhého kolokvia, které proběhlo před dvěma dny v prostorách Škoda Auto společně s vládou České republiky, zástupci Sdružení atomového průmyslu a dalšími partnery diskutovali o podmínkách, které jsou klíčové pro trvalý rozvoj, konkurenceschopnost tuzemského atomového odvětví. Dohodli jsme se, že naším společným cílem je nabídnout občanům dostupnou, ekologickou a chytrou mobilitu. My chceme tyto výzvy, které před námi stojí a které stojí před celým atomovým průmyslem, změnit na příležitosti, na šance, jak naše odvětví dále transformovat. Možná s určitou nadsázkou bych si dovolil říct, že naše automobilka patří i mezi přední IT společnosti v České republice. Dokazuje to nejenom rozšíření datového centra v České republice zde v našem podniku, ale také konec konců i umístění na pátém místě nejatraktivnějších zaměstnavatelů v kategorii IT. Aktuální vývoj atomového průmyslu dává důležitost datům na stejnou úroveň, jako v minulosti konec konců byla ropa v posledním období. Jinými slovy, data jsou ropou autonomního průmyslu v budoucnosti. Příklad k tomu a klíč k tomu je samozřejmě odblokování autonomního automobilového průmyslu. Například je, předpokládám, je 5G síť, která zvýší i rychlost přenášených dat. A poslední zprávy odhadují, že vozidla budou generovat v budoucnosti místo gigabajtů, doslova terabajty dat denně na jedno vozidlo. Ty pochopitelně musí být někde uloženy, spravovány a využívané. A rozšíření datového centra je také potvrzením, že Škoda Auto již dávno není pouze tradičním výrobcem automobilů, ale postupně se mění na Simply Clever, společnost pro nejlepší řešení individuální mobility. Nové výzvy, kterým již nyní čelíme a se kterými se bude muset v budoucnosti stále častěji zabývat, vyžadují však také odpovídající firemní kulturu a hodnoty. Firemní kultura nefunguje, pokud nestojí na základech našeho jednání, strategie a hodnot značky. My jsme v roce 2018 se ještě více zaměřili na témata, jako je integrita, compliance, modely vedení. Jde prostě o naše myšlení, jde o naše jednání, jde o naše postoje a chování ve všem v tom, co děláme. A přesně toho se týká i program Together for Integrity, kde je cílem podpora vysoké úrovně integrity, compliance, zaměření na vysoké hodnoty firemní kultury, na hodnotově orientované základy. Jednání shodně s tímto nám zajišťuje reputaci, hospodářský úspěch a v neposlední řadě i pracovní místa. A právě proto je toto téma tak důležité. Závěrem, vážené dámy a pánové, Škoda Auto má dobré vytížení a rekordní zaměstnanost. S ohledem na novou éru mobility dochází taky k proměně samotné společnosti. Investujeme do rozvoje sociální infrastruktury pro zaměstnance a také posilujeme naši odpovědnost za rozvoj regionu. Dochází k postupující digitalizaci společnosti. Pevně věřím, že na základech vzájemné spolupráce a sociálního dialogu budeme stavět i do budoucna nadále a využijeme šance, které nám aktuální změny v atomovém průmyslu přináší. Děkuji vám za pozornost. Já
meine Herren, vielen Dank für die Pánové, děkuji vám za vaše prezentace. Nyní můžeme přikročit k otázkám. Prosím pana Majera a pana Schürmanna, aby se připojili ke mně. Mikrofony jsou připraveny. Takže můžeme začít hned tady vpředu. Tu.cz tady. Padla tam velmi zajímavá pro mě zmínka o tom, že omezíte nabídku kombinací motorů, převodovek a snad i výbavy. Souvisí to hlavně s novými normami VLTP a tedy náročnější homologací, náročnějšími testy, nebo co vás k tomuto vede? Děkuju. Ano. Skutečně tomu tak je. Pokud jde o komplexitu a rozmanitost motoru, zde se jedná i o souvislost s VLTP a novými standardy. V této souvislosti jsme řešili tuto otázku. Kromě toho jsme zjistili, že některé varianty motorů a převodovek v některých zemích se setkávají s menší poptávkou. Hovoříme o takzvané take rate a snažíme se celý obchodní model optimalizovat tak, abychom v příslušných zemích nabízeli kombinace motorů a převodovek v takové podobě, jak je požadují zákazníci. Já mám dvě otázky pro pana Majera. Za prvé, chtěl bych se vás zeptat na ruský trh, protože jak vidíme, je to nejrychleji rostoucí trh pro Škodu na světě. Takže jak to můžete vysvětlit, ta čísla? A druhá otázka se týká loňského roku. Vy jste zmiňoval, že výroba Karoku v Rusku by měla být. Jsou tam nějaké novinky na tomto poli? Děkuji. Samozřejmě nás těší, že ruský trh se celkově velmi zotavil v uplynulém roce. Nárůst činil téměř 15%. To bych si přál i v dalších zemích na světě samozřejmě. Ale musíme říci, že jsme měli hlubší základ, od kterého jsme se museli odrazit. A Škoda vystihla vkus zákazníků svými produkty, také jsme pracovali na rozvoji sítě prodejců a velmi nás těšilo, že se nám podařilo dosáhnout vývoje, který byl dvakrát tak rychlý než vývoj celého trhu v Rusku. A chceme v tomto trendu pokračovat i v roce 2019. Určitě nám pomohlo, že jsme v Nižném Novgorodu zahájili výrobu Kodiaku a nyní bude zahájena i výroba Karoku. A tím pádem máme na trhu dva produkty, které jsou velmi vhodné pro ruský trh. Další otázka. Měl bych dvě otázky. Za prvé, v minulých letech se tady často mluvilo o tom, že Škoda otevře nové trhy. Například se hovořilo i o severní či jižní Americe. Uskuteční se něco z těchto plánů? To je první otázka. A druhá otázka, jestli už bylo rozhodnuto o místě výstavby nové továrny a jestli nad jejím bránou bude logo Škoda. Děkuji. Nejprve mezinárodní stopu budeme dále rozšiřovat. V uplynulém roce jsme vstoupili na singapurský trh. V letošním roce se bude jednat o tři další trhy. Právě včera jsme přijali příslušné rozhodnutí. V letošním roce analyzujeme kromě toho další dva roky. Zda se nám podaří na tyto trhy vstoupit ještě v letošním roce, to záleží ještě na business case, který ještě není finalizován, ale vycházím z toho, že na konci roku budeme aktivní na 106 trzích. Před rokem to bylo 102 trhů.
A pak se jednalo o otázku nového závodu. Od koncernu jsme byli pověřeni hledáním vhodné lokality. Jsme už velmi daleko. V nadcházejících dnech rozhodneme, které dvě země půjdou do finále a pak budeme analyzovat konkrétní plány nákladů a doufáme, že v průběhu tohoto roku padne konečné rozhodnutí. Pokud jde o logo, zde jsem zcela nepochopil, na co konkrétně se ptáte. Mikrofon, prosím, nochmal bitte. Mikrofon. Otázka tedy, pod jakým logem poběží tento nový závod, pokud tomu teď rozumím správně. Dostali jsme tedy zadání najít vhodnou lokalitu, a to i s cílem řízení tohoto závodu. Bude se ale jednat o vícezначkový závod, kde se tedy nebudou vyrábět pouze vozidla pro Škodu, ale pro více koncernových značek. Další dotaz. Dobrý den, Motor Express ze Spojeného království. Já mám několik otázek pro pana Mayera ohledně elektromobility. Vy jste říkal, že budete mít více než 10 částečně nebo plně elektrických automobilů do roku 2022. Co to znamená? Tedy hybridní, nebo budou to plug-iny, hybridní vozy do roku 2022, nebo opravdu elektromobily. A dále, pokud je o bateriová vozidla, jsou to spíše dražší vozidla, vyšší třída. Takže plánujete do roku 2022 například nějaké také dostupnější modely? Nejprve tedy k otázce, jaké bude konkrétní složení těch 10 částečně či plně elektrifikovaných vozů. Říkali jsem, že v letošním roce bude představen první plug-in hybrid, bude to Superb, a poté bude následovat první plně elektrifikovaný vůz, bude to CityGo E, a platforma MEB, kterou také budeme využívat a kterou máme, na kterou jsme připraveni už zde v Mladé Boleslavi, tak na základě této platformy vzniknou dvě vozidla. Jednak se jedná o Vision IV, tedy model, který jsme prezentovali teď v Ženevě, a bude se jednat i o další modely. A tak tedy potom vznikne těch 10 částečně či plně elektrifikovaných modelů. Kromě toho samozřejmě také uvažujeme, jakým způsobem dále nabízet elektrifikované vozy i po roce 2022. Je to otázka, na které se zatím ještě pracuje v přípravné fázi. Děkuji. Jsou další otázky? Dobrý den, mám dotaz k čínskému trhu. Spozorovali jsme úpad čínského na čínském trhu. Chtěla jsem se zeptat, jakou máte strategii na tento rok? Byly představeny nějaké čísla a jaké jsou plány a jaké jsou výhledy do příštího roku? Děkuji. Děkuji za otázku. Využiju této příležitosti, ale chci, bych to korigoval. Škoda není na čínském trhu 30 let, alespoň
Pokud jde o poslední vstup na trh, tak k tomu došlo před 12 lety a zhruba 2 roky se můžeme na čínském trhu prezentovat jako samostatná značka. Předtím jsme byli pouze členem joint venture v rámci kooperace, kterou má v Číně Volkswagen, ale 2 roky tedy vystupujeme pod vlastní značkou a podle čínské legislativy také můžeme vystupovat jako samostatná značka na trhu. A to také činíme s nejmodernější produktovou paletou, kterou kdy Škoda měla za svou historii, a jednoznačně se hlásíme k jasným plánům, které jsme dohodli s naším joint venture partnerem a na jejich implementaci důsledně pracujeme. Nadále budeme rozvíjet obraz značky Škoda a budeme pracovat na implementaci tohoto image. Jedná se o společnost zaměřenou na chytrá řešení v oblasti mobility a řídíme se vynalézavosti, vynalézavým duchem a sázíme na značkové hodnoty, jako je překvapivost, vynalézavost a lidskost, a to se promítá také do našich produktů. To znamená, že vždy chceme nabízet přidanou hodnotu za méně peněz, chceme nabízet prostorná vozidla, vysokou spolehlivost, dlouhou životnost produktů, vysokou hodnotu při znovu prodeji vozu, řešení Simply Clever. A na tom již tedy pracujeme po řadu let a propojujeme to i s udržitelným designem, s designovým jazykem, který se setkává s odezvou u zákazníků, s jasnou produktovou identitou. A pokud to shrneme, jedná se o smart understatement. A tyto hodnoty budeme propagovat i v budoucnu. Smart understatement, to je naše hlavní motto i v Číně. Hello, Nick Gibbs, Automotive News Europe. Dobrý den, Nick Gibbs, Automotive News Europe. Jenom navážu na tu otázku týkající se Číny, pokud jde o to, co říkal pan Mayer. V minulosti se odkazovalo na to, že přicházíte v Číně o peníze a minulý rok ten prodej byl lepší, ale jaké finanční faktory v tuto chvíli jsou aktuální pro vás v Číně? Škoda za 12 let, od kdy jsme tedy v Číně, tak za těchto 12 let Škoda dosahuje zisku, zatím jsme o peníze v Číně nepřišli, ale také tam ještě nedosahujeme takové ziskovosti, jaké dosahujeme v Evropě. A samozřejmě máme cíl dosáhnout udržitelné ziskovosti. Čína je trh, který je intenzivní, pokud jde o náklady, a pracujeme na tom, abychom zvýšili naši ziskovost. Za tímto účelem jsme přijali takzvaný masterplan, o kterém jsme rozhodli ve spolupráci s naším partnerem v rámci joint venture. A tento plán se týká všech oblastí od nákupu přes výrobu až po prodej a po prodejní servis. Jsme přesvědčeni, že pomocí tohoto plánu se nám podaří zlepšit ziskovost udržitelně. Hi, Rachel Burgess, Autokany, Velká Británie. Já mám podobnou otázku, na kterou jsem se zde ptala minulý rok. Jedná se o RS. Vy jste zmínil Vision RS, poukazoval jste na to, jak RS budete v budoucnosti vyvíjet, rozvíjet. V minulosti, nebo minulý rok jste rozjeli Kodiaq VRS.
Očekávám, že na nadcházejících letech přijde také Octavia VRS. Vy jste hovořili o programu naplňování cílů. Mě by zajímalo, zda VRS bude součástí tohoto plánu, jestli to vidíte, jestli to plánujete v tom dlouhodobém výhledu a jestli také to bude elektrifikované. Nejprve, pokud jde o naši myšlenku RS, tak je tomu tak, že v uplynulém roce jsme ji výrazně rozšířili. Nabízíme nejen Octavia RS, ale také Kodiaq ve variantě RS. Musíme říci, že s velmi motivujícím úspěchem. V některých zemích dosahujeme take rate varianty RS více než 20% u Kodiaqu. A to nás samozřejmě motivuje, abychom uvažovali i u dalších vozů o této variantě. Zároveň víme, že se nacházíme ve fázi transformace od spalovacích motorů k elektromotorům a musíme tedy se zamýšlet i nad tím, jak koncipovat myšlenku RS do budoucna. A proto jsme ukázali v Ženevě Vision RS, kde jsme ukázali, jak by to mohlo vypadat. A další rozhodnutí ještě nemohou být zveřejněna. Uvažujeme tímto směrem. A zatím budeme pokračovat v produktech RS na jednotlivých trzích tak, jak bylo dosud zvykem. Ve Švýcarsku byla Škoda Octavia druhým nejprodávanějším vozem. Jaké jsou podle, to znamená, že Škoda je opravdu velmi úspěšná, jaké důvody jsou pro tento úspěch? Je to modelová paleta, je to cenová strategie, je to krok směrem k prémiovému segmentu? To je první otázka. A druhá otázka, poněkud ironická, není Škoda s tímto imidžem poněkud nebezpečná pro celý koncern? Já si myslím, že ve víceznačkovém koncernu má každá značka své místo a přispívá k trvalému posílení koncernu. Tak tomu musí být. Celý koncern má celosvětový podíl zhruba 12%. To je hodně. Jsme největší poskytovatel jako koncern, ale také to znamená, že 88% trhu připadá na konkurenci. A o tuto konkurenci nám jde. Nejde nám o interní konkurenci, ale o tu externí a trvalý úspěch. A k němu Škoda úspěšně přispívá. A pokud jde o důvody, proč jsme tak úspěšní ve Švýcarsku, myslím si, že se jedná opravdu o ty hodnoty, o kterých jsem hovořil a které se projevují v našich produktech. A tyto produkty oslovují švýcarské zákazníky. Právě ten smart understatement, kvůli němu se často švýcarští zákazníci rozhodují pro naše vozy. To se jim líbí. Platí to nejen pro Švýcary, ale i další země na světě. V Evropě jsme aktuálně největším poskytovatelem kombi vozů s pohonem na všechny čtyři kola. Ve Švýcarsku to samozřejmě hraje mimořádnou roli a s tím jsme zde úspěšní. Těší nás, že také spolupracujeme se silným importérem, kterého máme ve Švýcarsku a díky této spolupráci se nám podařilo dosáhnout dalšího růstu v uplynulém roce. Samozřejmě chceme pracovat na posilování této pozice a nabízet atraktivní produkty, které odpovídají duchu doby. Rybecký autotablet CZ, chtěl bych se zeptat, jaká je budoucnost využití zemního plynu ve vozech Škoda a případně i kombinace zemního plynu s hybridním pohonem? Dnes máme rozsáhlou nabídku vozů CNG a budeme nadále i v letošním roce pracovat na rozšíření této nabídky. CNG je jistě velmi zajímavá varianta aktuálně.
zejména v souvislosti s tématem CO2 a emisí mikročástic. Je třeba ještě optimalizovat toto téma. Emise CO2 jsou u této technologie o 25% nižší ve srovnání se spalovacími motory. Ale na světě také vidíme rozdílné přístupy na různých zemích. CNG se setkává na různých trzích s různou odezvou a proto nemáme zcela komplexní program v této oblasti. Ve střednědobém až dlouhodobém horizontu na cestě směrem k elektrifikaci celé individuální mobility bude postupně ubývat i význam CNG v jednotlivých zemích. V podstatě se jedná v současnosti o skvělý pohon, který dobře doplňuje naši paletu spalovacích motorů a v zemích, kde je k dispozici CNG a kde je k dispozici i dobrá infrastruktura, tak v těchto zemích se jedná o dobrou variantu. Nakolik budeme rozvíjet tento pohon do budoucna, to zcela závisí na poptávce zákazníků. Ještě dva dotazy, prosím. Všechny nové modely jsou z řady SUV. Máte nějaké plány pro další rozvoj v Číně, pro čínský trh, nějakou novou strategii pro čínský trh, nové modely pro čínský trh řady SUV? Selbstverständlich haben wir. Bylo tam ještě něco? Ne. Už nic do ucha neslyším. Máme jasnou produktovou strategii, samozřejmě i pro Čínu. A je pochopitelné, že i v Číně budeme uvádět tyto vozy na trh. Je ještě brzo, abychom řekli, kdy se bude jednat o jaký model. Ale můžete vycházet z toho, že máme konkrétní harmonogram. Z našeho pohledu představuje Čína jeden z hlavních trhů pro elektromobilitu a je jasné, že zde nemůžeme chybět s naší nabídkou. Brzy jistě budeme moci oznámit, kdy budou představeny konkrétní elektrifikované mobily, elektrifikované verze v Číně. Jsou další dotazy? Už tomu tak není. V tom případě vám děkuji, že jste přišli na naši tiskovou konferenci. Děkuji také všem, kteří sledovali naši konferenci prostřednictvím streamu. A pokud máte další otázky, jsme vám nadále rádi k dispozici, ale prosíme vás o chvilku trpělivosti, protože se ještě chceme společně vyfotografovat. Ale děkujeme vám tedy za účast, za vaši pozornost a těšíme se na viděnou nejpozději opět za rok.